do zahrádky pod okénko, na skelečko zaťukám. Otevni mě, má milá, otevni a pust mě dva. Zpěv mužských zborů je nádherný. Pokud je to umocněno krásným prostředím a dobrým vínkem, jako se to uskutečnilo v Dolních Dunajovicích, není lepší kombinace, jak strávit sobotní odpoledne. Pořádáme každoročně, to znamená i letos, setkání mužských sborů, zpívání mužských sborů, říkáme tomu, a když dojde sobotěnka, býváme to tradičně v období svátku Cyrila a Metoděje a Jana, mistra Jana Husa. A toto je už v pořadí 14. zpívání mužských sborů. A proč až dojde sobotěnka? A když dojde sobotěnka, je to známá písnička, kterou si chlapci zpívají. Touto písničkou jsme taky uváděli ten náš pořad. A název této písničky je také v názvu našeho prvního CDčka, které jsme vydali spolu s místním dunajovským ženským sborem. Kdyby mi ho chceli dát, chceli dát, kdyby mi ho chceli dát, vedel bych zaň zekovat, vedel bych zaň zekovat, zekovat. Pozvání na zpívání přijali i další soubory, které se sem sjeli z blízkého i dalekého okolí. Míváme tady 7 až 10, někdy 12 zborů. Vedem si takovou evidenci, který zbor tady už byl a který ještě ne, a který tady byl hodně dávno, a podle toho ty zbory tak zvem. Máte nějaký klíš, podle kterého je zvete, nebo je to spíše tak náhoda? Je to částečně náhoda, ale částečně i to, že tady, kteří tady už nebyli dlouho, aby se tady zase představili. Mužské sbory, to se říká, že jsou to takový kamarádi na celý život. Platí to i tady v Dolní Dunajovicích? Už to, že vlastně loni jsme měli 20 let výročí vzniku, tak to mluví o tom, že jsme opravdu dobrá parta, a já si myslím, že to platí u všech těch mužských sborů. V písničkách jsme mohli zaslechnout spoustu příběhů. Některé byly smutné nebo veselé, ale byly zde ke slyšení i písně, které opětovaly kamarádství a posezení u dobrého vínka. Jak to mají mužáci v Dunajovicích? Písnička sebou nese chuť na víno a obráceně, při popíjání vína je chuť si zaspívat. Tak to původně vznikalo, že jsme zpívali ve sklepě někde, v různých sklepech, a pak jsme se domluvili, že budeme pravidelně zkoušet, a to už není ve sklepě. V současné době máme tady takový sál v budově doktora Rennera, kde zkoušíme, a každý přinese ten svůj vzoreček, přechutnáme, povykládáme o víně, takže to není jenom to zpívání, ale je to i to povídání, a to utužuje i to přátelství potom. Buďme chlapci veselí, čaťme sobě veselí, hej, kráček v polí nese je a zpívá si veselé. Buďme chlapci, buďme tu, žádná zlotý nechě tu, hej, já čas budu, pokyně známe mi sádo záves. Folklorní soubory jsou pýchou každé obce, ale bez podpory a zázemí by těžko mohly fungovat. Jak je to v Dunajovicích? No už tím, že nám umožňuje tu místnost používat na zkoušení, to už je ten první počin. Potom vlastně tím, že to pořádáme, toto patří k obci, tady tyto prostory parketu, samozřejmě to místnosti bufetu, elektřina a tak dál, poskytují nám nějaké dotace na činnost, takže spolupráce je, myslím si, že velmi dobrá. Zeptám se úplně poslední otázku. Co pro vás, nebo co ve vás buzuje ten mužský zpěv?
radost ze života, radost, že se potkávám s kamarády, prostě smysl života vůbec.